ten který make na toho, na cigáro, nebo ne, nám to pak vyhodí. Panu Lomovi a samozřejmě oběma posádkám, protože právě jdou na přistání, pokud se nemýlím. Ukázky a ten celý letový program, jak jistě víte, je nabitý nejenom letouny, která se mohly už v Pardubicích vidět, ale jsou to je řada letounů, které jste ještě neviděli a určitě si nenechte ujít tu jedinečnou podívanou, která vás čeká. Společně s letadlem, které je podepsáno Martinem Šonkou a Petrem Kopštajnem. Další velice zajímavý pozici pozemní techniky armády České republiky. Tak já myslím, že jsem vyjmenovala možná teď vše, co nás čeká v těch mezi pauzách, mezi přestávkách, které určitě v programu budou, protože jak jistě víte a určitě jste informováni, tak pylony, které se staví, tak se staví zhruba asi 8 minut, pak probíhá samotný dvoukolový závod, který budou absolvovat oba aktéři, jak Martin Šonka, tak Petr Kopštajn. No a pak ty pylony, které jsou v té části za přistávací plochou, se zase musí spolu. Právě jako primární cvičení letoun. Už je tady máme, podívejte se, je to krása. Tři dvou plošinky skupinou zavírá Pikra 180 na Vesman. Kolína, jeho cesta vedla přes Německo až do Spojených států amerických. Tak pojďme na to, pojďte se podívat. Vychutnejte si průlet skupiny vedené letounem Stearman a za nimi skupina Pitrů. Letoun, který po válce byl velice oblíbený práškou. Úspěšně pod vlivem alkoholu a pokoušel se práškovat, tak to byl právě Boeing Stearman Kadett. A kouřovou ličkou se s námi loučí tam Stearnset. Zamávejte mu taky velký nadšenec do historických letounů a díky němu a jeho spolupráci no a konečně tady máme ten Pikr 181 Vesma neboli C106 a Martin Nepovíny, ten si posvědě do svou snahu o záchranu historických strojů, to zamávání to jsou. To nádherné a pro té doby čisté a neposkrněné letectví pokryl krví. No a to vlastně všechno bude součástí toho velkého prvního, té velké první 3D ukázky, kterou nám tady předvedou piloti ultralehkých replik. Učili za prvé létat. My tady máme nádhernou repliku letounu Prairial typ 11, což byl jeden z nejúspěšnějších předválečných typů. Určitě
téměř všichni víte, že právě na tomto typu letounu Blériot typ 11 překonal jeho tvůrce Louis Blériot jako první kanál La Manche. Ale nebyl to jenom tenhle ten úspěch, kdy nebylo počasí úplně vhodné pro létání s tímhletím strojem, ten vyžaduje skutečně bezvětrno. No, jeho pilotáž je navíc velice náročná a pilotů, kteří mohou tento stroj pilotovat, byť to tak na první pohled snad nevypadá, je velice málo. Bohužel došlo včera ráno nějaké tělesné dispozici a proto dneska uvidíme tenhle ten stroj jenom při pojíždění na zemi. Je to hrdinové mas a přílet letounu, jakákoliv letová ukázka, byla vždycky obrovským zážitkem a obrovskou událostí. Počátek minulého století nebyl jen počátkem letectví, ale byl to taky počátek automobilismu. No a... My v dnešní ukázce uvidíme celkem 5 replik historické letounů nadačního fondu Metoděje Vlacha. A první z nich, ty, které budou zastupovat tu spojeneckou stránku, se teď právě snáší do vzduchu. Jedná se o repliku dvoumístného letounu Newport 12. No a zatímco tahle ta dvojice spojeneckých letounů už je ve vzduchu, tak tady teď před vámi máte možnost obdivovat trojici letounů německých, která létala v Německu. A vlastně odprava doleva je to vlastně i takový průřez tou leteckou krásnou repliku snad nejznámějšího letadla první světové války. Trojpoší pokorový konstrukce HR-1. No a vlevo je také pokorová konstrukce a je to hornopoší pokorové. Na ochranu vlastních jednotek. A my si postupně něco povíme o všech těchto letounech za několik dokapčků. Já bych se vás rád zeptal na jednu věc, když tady teď takhle koukáme společně na ty kluky, kteří tady předvádí tu podzemní scénu. Ještě je vám je horko. A já věřím tomu, že je vám řádně horko. Originál zvuku letounu byl vyráběn jako především pozorovací lety a sloužil nejen ve francouzském, ale také v britském letectvu. Pozorovacího letounu používám také jako nouzový stíhač, stejně jako Newport 12, který nám teď přiletěl z té levé strany. Samozřejmě tehdy konstruktéři museli vyřešit jeden veliký problém, pokud je kulomet. A právě tohleto uspořádání používali jací varianty obou spojeneckých letounů, které tady znamená Newportu a Moran PV. Synchronizace kulometů přišla až později a ty první synchronizované kulomety se objevily právě na jednoplošním stíhačkách německých. Dopravce LOM Praha, Aeromédia, Čepro, letiště Pardubice, MAX a Prium Palác Pardubice, řízení letového provozu České republiky, Rádio Blaník, Konzit, Fajn Rádio, Fronte tiskárny a časopis Instinct. Děkujeme všem, ať už se větší. Konečně to za svý prachy vidím v letě. Teď bude tím, kdo nám tady přibere tenhle ten krásný letoun té následující letové ukázce. Dámy a pánové, zapomeneme si spáně. Griffith.
zapomněli Spitfire. Nejslavnější a nejlepší britské stíhací letadlo, které se stalo ikonou britského královského letectva za druhé světové války. Už tuhle stupňu můžete klidně mávat a oni to
to samozřejmě ocení, protože kokpit má široký výhled a moc dobře vědí, že diváky ke svým letům a ke svému představení potřebují, takže budou dělat. Tak si pustíme do éteru i Jimmyho Nematá. A je to tady do své první právě, teď už je říkaně, tam si musí dávat velký pozor, aby se projel tou ideální stopou, ale zároveň, aby nebyl moc vyšší, to vyšlo, bude to se bez penalizace a už prolítává šikanou na zpátek. Moc to je dáme, pánové, a už letí do té startovní brány a opět tahá do půl a manévru. Tohle je opravdu krásný pohled, opravdu se nám to počasí se povedlo, pěkně jste to objednali, je to super. Tady nahoru na letadla na oblohu si myslím, že to je úplně báječný. Tak jo, sledujeme kvalifikační leta Petra. Protože už je masterclass v Red Bull Air Race šestou sezónu, má za sebou titul mistra světa i více mistra světa a se svým týmem už spoustu let pracuje na tom, aby vždycky měl tu ideální stopu, nejrychleji naladěný letadlo a aby vyhrával závody. Proto tady samozřejmě, proto tenhle ten sport dělají všichni borci, hlavně proto, aby se umístili na nejvyšších příčkách. Podívejte se, musí srovnat své letadlo do výbranky, aby nedošlo k penalizaci. To bývá občas v těch vyvětých závodech Red Bull Air Race, občas potíže. A někdy to tam nejde. Tady to vidíte na poslední chvíli, to tam srovnává. A naprosto elegantní jízda, a teda elegantní let samozřejmě, ale tak víme o co ne. A Martin Čelka už se v tom stupni vyjíždí do svých závěrečných branky, bude opět tahat. A dostane se do pull-up manévru, který je něco kolem 11G, ale tady jste si mohli všimnout, že opravdu ta stopa je trochu jiná, než má Petr Kopstein. A závěrečná rychlost, dámy a pánové, Martin Čelka! Vás zdravil, díky moc a všem, že dorazili. Letiční ploše je připraven jako celostná, tedy ta podstatu, celý program. Na letové stojánce se můžete podívat na letovny, které jste viděli, anebo ještě uvidíte na obloze, ale také letovny. Všechno s krásnými piruetami, prosím, zamávejte všichni Jadovi Špačkovi. Řediteli Centra leteckého výcviku tady v Pardubicích za perfektní předvedení vrtulníku Enstrom 480D. Pilotující L39. Byl to docela dobrý nápad předvést dva letouny s podobnými letovými charakteristikami a výkony, protože mají oba dva společnou minulou účel,
se používají oba dva pro výcvik pilotů v armádě. Oba piloti jsou zkušení struktoři výcviku, centru leteckého výcviku s náletě okolem 3 až 4 tisíc hodin a oba sloužili na základní čáslavy. Po ukončení vojenské kariéry se přišel CLV a Tomáš Hruštík se dál pracuje jako zástupce ředitele centra leteckého. Maximální rychlost je 460 km do a po tisíc metrech. A dál pořád je schopen provozovat akrobatické prvky, to nám dostaneme. Maličko v té písničce, není to žádná recese. Tuhle tu písničku jsme vybrali schválně, protože jestli jste poznali Vladimíra Vysockého. Je na vrtulnících Belkov, protože s tohletou myšlenkou už vlastně začal v dobách svého působení v armádě v letectvu Německé spolkové republiky, odkud a přišel ke společnosti Red Bull, no a tam ji rozvinul a vlastně naučil létat. Běžně létají na evropské nebi a jediný z nich je právě společné předvedení. B26 v Evropě se vytáhne, co bude především ty B26, ale B26 asi zahrují o Marskáře. Thank you.
letadlové lodi, to se skutečně podařilo. No a těchto 16 D25, které startovaly letadlové lodi, byla se Hornet, tak na... nejen u podzemního letectva, ale také u US Navy a tam vydržel stroj až. České republiky. Thank you.
trošku stykem jako auto za Pirelli. Zastavte ve stánku RAF. No a to, co
Ještě letí zbývající členové skupiny, takže to je to dvojité zrcadlo. Je to prvek, který v minulosti tato skupina ještě z letouny Green Z50LX a s jiným složením také létala, ale je třeba si uvědomit, že... Kamery, podívejte se na tu nádheru.
Spire NK16, Mustang P51D, Lepce 11, P28 a ještě se zprava trochu odstupem blíží C45 Expeditor. Zamávejte pilotů. Historické originály. Jeden z nich byl vyroben v roce 1935, druhý v roce 1939. Oba dva jsou perfektně zrekonstruované. Tak máme to tady, dvojice letounů Tiger Moth startuje. V krásném skupinovém startu je třeba obdivovat tyto pilotní zmíní obou pilotů. Nám tady za několik okamžiků představí ty krásné cvičné stroje. Já už jsem říkal, že vlastně tak, jak jsme začali dnešní program skupinou cvičních dvouplošníků z konce 30. let. To je další historický letoun, podívejte se, Aero 45, anebo možná 145, teď to nejsem schopen rozeznat, dvoumotorový